my opinion. Don't ask me to die. Teda lidi, dneska je den za všechny prachy. Venku je naprosto krásně, konečně nechčí je a je prostě úplně úžasně. 12 dnů do další výhry. To, že je high day, samozřejmě mám leg day, high day, měl jsem 3100 kalorií. Dneska se cítím jak vyměněný člověk, kompletně jiný člověk a tak dobrý byl ten trénink, tak energický byl ten trénink, tak energická a výborná práce dneska s klientama v rámci kontrol. Dneska je totiž neděle, takže mě přišlo asi 10 milionů e-mailů o tom, jak vám to jde a nebo nejde. My jsme se samozřejmě snažili improvizovat, vymyslet změny, aby vám to šlo like a superhuman. Mimochodem to mě připomíná i to, že teďka se začínají ozývat lidi, že by chtěli dárkový poukaz na spolupráci na tréninku se mnou na měsíc. Tady vidíte mimochodem podcast, takže pokud chcete nějaký vánoční dárek, čas se blíží pomalinku, lidi, můžete objednávat, aby jste nasrali někoho doma a dali mu toho hajzlika Aleše, který je bude nutit pořádně makat a bude je trápit. A do toho, jak jsem měl prostě hrozně velmi dobrou motivaci, napumpovaný nohy, normálně běžel jsem na kardio, protahoval jsem se a prostě ta nálada byla naprosto výborná. Takže jsem se rozhodl, ještě kromě toho, že jsem udělal tolik kardia, že ani nevím, jak se jmenuju, a přitom jsem byl namotivovaný jak svině, mezi tím jsem koukal normálně na Linkin Parky a na Eminema, na nějaký videa, jsem čuměl na to, jel jsem jak bůvol, ty vole. Říkal jsem si 12 podělaných, jdu do mistrovství světa, rozsekám to úplně na srajdu, točil jsem si nějaký instastories z tréninku na pumpovaný nohy, což bylo taky úplně drsný, prostě měl jsem náladu jak pravej superhuman, ne jak mrtvá mrcha rozfluslá na zemi, vyčerpaná po 6 měsících diety. Má se jdu projet, lidi. Jdu se projet na kolo, musím ještě udělat pár e-mailů a doufám, že z toho nechcípnu, doufám, že nezajde to sluníčko, sakra. Celý od zasraného řetězu, kurňa. Lidi, můžete mě říct, jak mám vyléčit zarostlý chloupky na posraných stehnech, kurva, to vypadá, jestli tam bodám 6x denně nějaký injekce, sakra. Ty vogo, všude mám řetěz, do prdele. Háro mám konečně učesaný, takže je to v pořádku. A lidi, co s váma udělá pár kalorií, to bych prostě fakt nikdy nedokázal říct. Je to naprostý masakr. No, prostě rozhodl jsem se, že na mistrovství světa nepůjdu jako vyždímaná mrtvá srajda, ale půjdu jako pořádně nadupaný, napuštěný, plný energie, superhuman, a proto prostě ode dneška začínám pomalinku přidávat kalorie po 50, po 75, to je úplně jedno. Každopádně budu teoreticky už teďka začít přecházet jakoby do nabírací fáze, která bude ústit samozřejmě až někdy po závodech. Každopádně začíná takový pomalej, kontrolovaný, výborný loading. Uvidím, jak bude perfektně reagovat. Samozřejmě bude reagovat tím, že budu mít větší energii, jako například teďka, což povede ještě k větší náladě makat, k lepšímu, tvrdšímu tréninku, což povede ku podivu ještě podle mě k dalšímu hubnutí, takže rozhodně nepřijdu tlustší. Každopádně jediný, co si od toho představuju, je to, že budu plnější, budu mít lepší náladu, budu mít uklidněnější hormony, snížený stres, zlepšený testosteron, budu odpočatější, vytrénovanější, plnější a zároveň ještě hubnutější, takže prostě tější, úplně nadupanější, a jak říkám, hlavně budu to mít pod kontrolou, nebudu muset vymýšlet žádný šílenosti v rámci 10 milionů sacharidů v poslední dny, nepůjdu tam rozsekaný, nepůjdu tam unavený, budu prostě úplně v klídečku, v pohodě a bude to bomba. Mám za sebou další den, je vlastně už dneska 11 dní, lidi, normálně, včera jsem to přežil, rozdechal,
Motivace zůstává, dneska už malinko navýšený kalorie na 2350, za chviličku vám ukážu takový ten jednoduchý graf, jak to uděláme. Každopádně dneska chest day, pojedeme pořádný masakry, to byl biceps, ale pojedeme chest day. A ještě vám tady ukážu jenom jednoduchý jídla. Tady mám vepřovou panenku, pod ní mám trošku rejže. Mám tady k tomu nějakou zeleninu, která je schovaná pod tím vším masem. Tady mám trošku jablečného pyré a tohle je vlastně potréninkové jídlo. Přesně tady tohle. To je potréninkové jídlo, to je moje oblíbená kašička, dám si tam možná trošku šlehačky. To je vlastně protein, cuketa, banán, ovesné vločky, bramborová kaše a trošku jogurtu. Nejlepší jídlo dne. A ještě tady mám kafe. Dneska ráno už jsem normálně dělal kardio a byl jsem namotivovaný a naspeedovaný stejně jako včera, protože už cítím, že prostě budou přibývat ty kalorie, takže jsem hrozně prostě nakopnutej. Teďka to všechno do sebe teda pošlu, makáme s klientama na 188%, půjdu s prdělkou na procházku, půjdu se protáhnout a půjdem cvičit lidi. Jogo, včera jsem slyšel Veru nějaký ty nový ustanovení od vlády. Jo. Jak to bylo? Musíš pracovat z domova. Splněno. Musí. To mě nevadí. Nesmíš vycházet po 9. večer. Po 9. večer, to už spinkám a rostu, to není taky vůbec. Ale můžeš venčit psa. Nechci. Hajzlik jeden, nechci. Neděli jsou zavřený obchody. Sakra, to mě sere. To mám kontroly s klientem vlastně, takže to je úplně bez problému. A můžeš jít maximálně 500 metrů od baráku. 500 metrů? Tak to stihnu kardio tady na páse, to je v baráku si myslím, takže je úplně bez problémů. A když tě zastaví policajt, tak mu musíš říct, kam jdeš. Nezastaví, já jsem na pásu.
Tak to je všechno. A nebo u klientů, nebo ve fitku. Bez problémů, pane lidi, ne? Ty Hugo. Vláda udělala opatření, které jsou úplně přesně pro mě, takže dobrý. Já si no myslím, hlavně bys odletěl příští týden. Hele, zrovna mě popsala Ludmila Čížová, že odlety do Španělska nejsou vůbec nějak omezený a že v pořádku odletíme. Jenom teda pokud najdeme nějaký let, protože se pořád rušej a vznikají nový. Mám to tady sepsaný, lidi. Přežil jsem trénink a doufám, že jste to vydrželi až sem. Mám tady tyhle z ty dvě tabulky, kde vám vlastně vysvětlím teda, proč budu dělat to, co budu dělat. Proč jsem začal takhle 10-11 dní před závodama už navyšovat kalorie. Některý z vás to třeba můžou znát jako reverzní dieta, nevím, já prostě nemám rád tyhle ty názvy. Prostě budu navyšovat sacharidy a kalorie postupně. Někdy lidi na internetu tomu říkají pre-loading, někdo tomu říká front-loading, někdo tomu říká jak chce, prostě budu navyšovat kalorie postupně předem. Má to několik benefitů a hlavní vlastně bude perfektní držení vody v těle. Voda v těle samozřejmě ovlivňuje hladinu glykogenu, buď máme glykogenu málo, akorát, anebo moc. Samozřejmě to ovlivňuje tuk v těle. Tuk v těle, čím víc ho máte, tím víc držíte vodu. A tuk je taky samozřejmě tuk, takže když budete tlustý, tak prostě nebudete mít formu a nemusíte řešit vůbec žádný kraviny. Proto upřímně se občas divím, že některý závodníci, kteří jsou mimo formu, a nebo občas některý fyzici řeší vůbec nějakou superkompenzaci, protože je to úplně jedno. Máte tuk, jste tlustý, nezachráníte to trošku manipulací vody. Sorry. Já jsem to dělal samozřejmě taky, prostě to, ono to nejde vydržet, ale je to zbytečný. A samozřejmě pointa dnešního videa teda je to výdej, příjem kalorií a musíme samozřejmě držet perfektně sůl, vodu, draslík a sacharidy, aby ten váš vzhled vypadal co nejplnější a nejstaženější. Tohle všechno v rámci držení vody v podkoží, pokud budete chtít, vytvořím samostatný video, který bude následovat, protože samozřejmě je to jedno takových z nejaktuálnějších videí, který se bude řešit a pak už dlouho zase nebudu závodit. Takže si myslím, že je ideální čas tohle to najít. Takže já jsem třeba poslední dobou, vždycky jsem jezdil na rotopedech, nebo jsem se nudil, čekal jsem na další jídla, tak jsem si to všechno tady to googlil, abych tomu rozuměl, jak manipulovat se vším tímhletím, proč, jaký kombinace, jaká ideální poměr je draslíku, sody, soli, vody, draslíku, sorry, mám ještě furt málo kalorií, a jak tyhle ty věci vlastně vychytat tak, aby jsme drželi co nejméně vody, aby naše tělo bylo co nejvýkonnější a zároveň jsme byli co nejplnější. Takže pokud byste chtěli nějaké informace, jak tělo po hormonální stránce funguje tady na tyhle věci, pošlete tam like a dejte mi vědět do komentářů a zkusím to připravit co nejlíp v dalším videu. Nemám to zatím naplánovaný puntík do puntíku, budu hodně vycházet z ty formy, ale pointa je v tom, že máme cirka 10 dní do závodu, možná 11 aktuálně, jo. A tady vidíte třeba 2000 kalorií, a přibližně je to i 250 sacharidů, vodvoka jenom. 2500 kalorií, 350 sacharidů, 3000 kalorií, 450 sacharidů. Myslím si, že ta 450 by měla být tady, takže jsem to udělal malinko špatně. Teoreticky tady vidíte, že postupně směrem doprava to prostě jde po malých kouskách nahoru. Takže úplně jednoduše, máme třeba 10-11 dní do závodu, moje klasická dieta doteď byla třeba 3 dny 2200-2250 kalorií, což bylo okolo 250-270 gramů sacharidů, což pro mě byla krizová situace, byla zima, absolutně žádná nálada, absolutně žádná síla, špatný spánek, stres, podráždění, všechny negativní vlastnosti, které si dokážete představit, to jsem teďka měl, to mám teďka už asi čtvrt roku každý den, kromě toho, kdy je high day, což jsou tady ty dny, kdy mám třeba 2800, 3100 kalorií a vlastně sacharid okolo třeba 400, to se cítím perfektně, to jsem úplně namotivovaný, úplně výborný, na Instagramu vždycky všechno sdílím, křičím, ty vogo, mám leg day, abych to využil a cítím se výborně, takže takhle jsem to vždycky střídal a samozřejmě fungovalo to, ale bylo to těžký masakr a tak dál. Konec, 11 dní do závodu, začnu pomalinku loadovat tělo, pomalinku přecházet do režimu, který se vlastně všechno tohle to otočí a přijdu na soutěž perfektní, stažený, plnej na 99%, odpočatej, neunavenej, srovnaný hormonální hladiny, srovnaná energie, srovnaná hlava, srovnaná nálada a prostě budu na svém maximu. Nebudu na 110, na 120, na 130%, protože si myslím, že to spíše nereálný, ale budu na svých 95% až 99% maximální možné dobré formy. Nepřepísknu to, lehce podtaženo, ale
ale hlavně nebudu na svých 60% formy, jak jsem ve své loudny, možná 0% formy, protože se občas cítím, že radši chcípnu. 2250 kalorií jsem měl včera, dneska začínám přibližně na 2350 kaloriích. 9 dní do závodu bude 2400 kalorií, potom bude leg day, kdy budu mít 3000 kalorií, klasický high day. 7 dní do závodu bude 2450 kalorií, 2500, 2550, 3000, protože to bude poslední leg day. A potom tady bude 2000, myslím si, že 700, 2000, nebo 2600, 2700 a 2800 kalorií budu mít vlastně den před závody. A na den závodu to malinko stáhnu, protože vždycky, když se po high dnu, kde se cítím výborně, já jsem samozřejmě plnej, a stáhnu to vždycky na ty dny malinko níž, samozřejmě stáhnu trošičku sacharidy, řekněme v ostovečku, ono to pustí automaticky vodu, protože sacharidy je ta hlavní věc, která vám ovlivňuje držení vody v těle. A i když mám samozřejmě sůl, draslík, sodík, pitný režim na maximum, se kterým nebudu manipulovat, tak to vlastně bude od té a bude to v rámci možností co nejplnější možný. Jak říkám, nebude to na 100%, 110, 120, 130, nebudu přeplněnej na sračky, protože jsem vlastně jenom postupně loadoval, nebudu do sebe dávat 4500 sacharidů v rámci pika rychlejch sraček, kde vlastně se může stát cokoliv a vás to pravděpodobně rozhodí, nebudu ubírat vodu, nebudu manipulovat se solej, protože vás to pravděpodobně rozhodí, nebudu riskovat, že budu prázdnej, nenapumpovanej, že z toho dostanu průjem, sračku a budu prostě zalitej, nebudu přepísklej, takže budu to mít pod kontrolou a budu kousek nedocukrovaný, ale ta forma bude odtečená, bude v rámci možností plná a bude to výborný. Proč tohle to dělám? Proč to dělám tak brzo? Tělu vždycky nestačí jedno jídlo, i když to samozřejmě udělá velký rozdíl z jídla na jídlo, ale nestačí mu vlastně jedno jídlo, aby se úplně srovnalo po hormonální stránce. To znamená, já špatně spím, já pravděpodobně mám snížený testosteron, já pravděpodobně mám zvýšený kortizol, adrenalin. Já to chci začít vracet do normálu. Já chci přidávat pomalu, protože zároveň ještě chci hubnout a upřímně s mým tvrdým tréninkem, který s touhle energií, kterou budu mít navíc z těch kalorií, ještě přitvrdím malinko, takže já si myslím, že ještě všechny tyhle dny až do dne závodu, což bude 2800, budu stále v kalorickém deficitu, protože ten můj trénink, posing, kardia odhaduji v okolo 2900 až 3100, že je můj střed. Pokud bych měl, řekněme tady 3200 kalorií, jsem v nabírací fázi, jakoby. A pokud bych byl na 2800, 2900, tak jsem stále ještě v dietě, nebo téměř na nule. Proto končím tady na 2800. Může se to změnit, uvidíme, jak to půjde, protože dávám si spoustu času a budu mít čas na kontrolu. Budu sledovat, jak to vypadá, budu moc prázdnej, trošku přidám 100 kalorií navrch, 150 sachary, 100-200 kalorií, což znamená třeba 20-30 gramů sacharidů. Budu se cítit zalitej, stáhnu to na 2600, budu dělat 100 kalorií sem, 100 kalorií tam, protože to udělá smysl v těchto posledních dnech. Ale nebude to takový, že tady dám 0 kalorií, 0 kalorií, 0 kalorií a tady 10 000, tady 10 000 a 10 000 kalorií společně s 15 litrama vody a 0 gramama solama a pak mě z toho bouchne hlava. Prostě tentokrát to vydržím a půjdu z tréninku, z perfektního postupně naloudovaného režimu, unavený po srovnaný hormonální stránce, po srovnaný stránce i energie, nadšení, protože vždycky v tyhle ty high dny jsem nadšený, všechno mě jde samo. Já cítím, že i kdybych toho dělal méně, tak to tělo funguje, ten metabolismus je rozjetý, takže já prostě vlastně jakoby přecházím do nabírací fáze super pomalým tempem, kde mám všechno pod kontrolou. Všechny proměnné budou pod kontrolou. 3000 kalorií je okolo 400-425 gramů sacharidů a mám na konci toho dne pocit, že jsem na svém takovém limitu napuštění, protože prostě jsem malej, nejsem Milan Čárek, který má 110 kg svalové hmoty. Mně stačí málo a jsem napuštěný a už se to začne přelejvat. To znamená, že kdybych dal 500 gramů sacharidů, pravděpodobně budu zalitej, začne se mě plnit zadek, začne se mě
zalejvat střed nohou, začnou mě zalejzat žíly a mám vypozorovaný, že v okolo těch 400 gramů sacharidů jsem na hranici té své plnosti, proto to nechci přesáhnout a proto pouze tady jsem na těch 2800, kde vlastně dlouhou dobu tělo si zvykne, tělo se naplní, ale nebude to přepísklý. A pokud uvidím, že náhodou se mě zalejvá ten zadek, stáhnu to. Pokud uvidím, že se nic neděje, zvýším to na ty 3100, chápete? Věřím, že to bude naprosto výborný a věřím, že prostě přijdu oproti všem ostatním závodníkům, kteří budou bez vody, bez soli, budou mít výkyvy, budou zalitý, budou na sračku, budou nasraný, tak já tam budu úplně v pohodě, odpočatej, vyrelaxovaný, plnej na 95%, ale nebudu zalitej a dokážu to napumpovat před stage, dokážu prostě mít plný svaly, dokážu vydržet dobře pozovat a užiju si to, bude to superový pocit. Takže mimochodem aktuálně tady tahle tečka je teda 200 gramů bílkovin, 290 gramů sacharidu, 45 gramů tuku. A tady tahle statečka, což bude 2800 kalorií, bude přibližně 50-55 gramů tuku, 200 gramů bílkovin, což je vlastně úplně téměř stejný, troška tuku navíc. A ty sacharidy budou buď 350, 375 nebo 400, 425, uvidíme, plus minus 50 jenom, podle toho, jak se budu cítit. V tenhle ten den to možná malinko stáhnu, to znamená, že ten příjem kalorií bude odrobně menší, to znamená, že třeba bude, já nevím, na 350 gramech sacharidů max v tenhle ten den. Budou samozřejmě rychlejší ty sacharidy, ale bude to pořád rejže, nebude to pikao med, nebudou to piškoty, nebudou to přesní dávky, nebudou to tyhle ty sračky, co každý tam potom žere. Bude to normální jídlo, abych se cítil dobře, aby na něj bylo moje tělo zvyklý, aby tam nevystřelilo inzulín, aby rychlý sacharidy nestimulovaly játra k tomu, aby držely vody a všechny tyhle ty hovadiny. Voda bude možná malinko menší 1-2 hodiny před závodem, před stage, sůl bude stejná, všechno bude stejný a věřím si, že to bude bombastický, tak mě držte palce, protože 11 dní do mistrovství světa jdu si pro první místo. A dejte mi vědět, jestli teda ještě chcete malinko víc rozebrat ty čísla, jak tělo funguje v rámci výdeje příjmu soli, vody, draslíku, sacharidů, glykogenu, abyste byli co nejplnější a nejstaženější nějak do detailu, jak tohle to celý funguje a jak to mám aktuálně nastavený. Díky moc za všechnu podporu, jste naprosto úžasný. Děkuju moc, že fandíte. Vypadá to mimochodem, že odcestujeme, že vláda vydala různý všechny možný opatření, které mě se netýká, jak jsme před chvilkou si z toho dělali srandu a že to dopadne. Takže jediný co, nejede se mnou Verunka, takže doufám, že mě dopadne barva, protože to bude trošku průser, takže snad mě to celý nepodělá nějaký špatný nabarvení, ale jinak si hodně věřím, forma je o hodně lepší. Mám 15 dní do závodu, jsem měl životní formu lepší než na všechny moje závody dokupy a doufám, že to zvládnu a že to bude výborný. Mimochodem ještě na závěr, než vám řeknu, že aleslamka.cz/online-trenér, koukal jsem se na inspection report z mistrovství Evropy a mezi odměnama jsem tam našel informaci, že každý vítěz i absolutní vítěz své kategorie má právo zažádat si o Elite Pro kartu, takže nevím, jestli to je opravdu pravda, ale pravděpodobně teda, i když to na Diamondu nedopadlo, tak můžu být Elite Pro. Ale samozřejmě, jak jsme se již dohodli, odmítám to a půjdu si vyhrát ještě jednu, kterou zase teda nevyužiju a odmítnu. Takže mějte se hezky, pokud jste chtěli spolupracovat na jídelníčku tréninku, jsem tady pro vás. Makejte like a superhuman, korona, nekorona, doma s vlastníma s expanderama, holky, kluci, jednoručky, všechno dokážeme vymyslet a i když to třeba bude nuda, musíte se polepšit, musíte se zlepšit, musíte v sobě najít to zvíře a musíte jet sakra na plný pecky, protože děláte to pro sebe a nějaká korona nás nezastaví, lidi. Mějte se, díky za všechnu podporu. Čauky.